Ještě dej to, to počuji. Takže tohle... Tak je to stejný? To je tubo S. Tohle asi to má bez. Tohle je tubo. Myslím, že má u tohoto S-ko. Jo, takže tohle je jiný. To je v autě. Je to se podobně. Už tohle to má. Ne, tohle je špatně. Ne, takhle zajet. Tak, a to je takhle. Tak. A je to TDM, no. TDM. Jo, to je to, jak by tady měla být a tam já jsem se si myslím, že je. Jo, tak to má tohle tam. Zkusím to tady chci. Myslím, že to bude někde. Ne, to je ten. Muskár. Alebo je tady. Hm.
Eğer neredeydin? Yerle gitme bu sefer ya. Neyi de boş ver ya da bu ekşi. Ekşi kal. Get that target too. To půjde strašně rychlý, to se dá uřídit. Pak ne. Já. Vyjde? Ne, ne, já teda to ani nechci. Uřídit, to je. To už jde k ničemu, to bude boží. Jako já jde, jo, to uřídit, jo. Jen ty se to mám více, jo, nevím. To nejsou tak... Ne, to jsou každý vlastní, jo. Stačí samo. Buď. To je nebude. Jdu pod zemí, dáme domové. Tepu jsem to celý obi. No, takhle to je. Jak to bude to. Spojím. Já si jo. Počítej, že jo. Já jsem to ještě natačil. A jsem to rozmístil. Už mi taky nemůžu všichni. To znamená, že tady je tam kvací, jo. Kde je to? Co to je? Ústý kapity. Dobře, tohle bylo mém. Ježiš, to se mě bude vidět, jak se na to bude. Já nemůžu. Ah, come on. Skvělý, až jdu trochu debilní. Zvuk takhle to. Nebo už, ale to taky nevím, už jo. Ne, tady vrhne. Tojko, ku. Konečně to nás zapadají. Fiatoci. Ne. On si už dělá, co chce? Můžu byl? Takhle. Jak já ty bavím? No, a teď do nás už nic nevím. Stars. Booking in.
decision, which is below. Tomorrow is so-